Nedávno jsme v sérii Magická sedmička měli téma, které bylo velmi podobné tomu, čemu se budeme věnovat dnes. Probrali jsme totiž 7 postav, které J.K. Rowlingová nakonec vyškrtnula z příběhu. Dnes se opět podíváme na změny, které autorka ve svém díle udělala. Tentokrát však půjde o momenty, kdy se spisovatelka rozhodla změnit chod událostí nebo změnila nějakou postavu do jiné podoby, než kterou známe. Zkrátka budeme probírat to, co původně Rowlingová měla v plánu, nakonec to ale změnila a tím upravila příběh do podoby, jakou známe z knih a filmů dodnes. Smrt Artura Weasleyho. Myslím, že o této změně v příběhu slyšela velká část fanoušků série. Právě proto jsem tento bod zařadil na úplný začátek videa. Rowlingová totiž původně zamýšlela, že pan Weasley útok hada Nagini nepřežije a zemře při střežení komnaty věšteb. Fénixův řád tak měl přinést smrt důležité postavy daleko dříve než v závěrečných kapitolách. Autorka nakonec své rozhodnutí přehodnotila. Později uvedla, že k tomu měla hned několik důvodů. Přestože Arthur není vyloženě hlavní postavou, autorka si jeho povahu a roli v příběhu oblíbila. Rovněž měla pocit, že by neměla zabít postavu, která v příběhu podle ní nejlépe reprezentuje roli otce. Spekuluje se o tom, že namísto Arthura zabila na konci 5. knihy právě Siriuse Blacka. Existují ale i domněnky, že za jeho život zaplatili nejvyšší daň Lupin Stonksovou při bitvě o Bradavice. Theodore Nott. Příjmení si můžete vlastně spojit s dvěma postavami. Otec a syn, kteří oba chodili do Zmiozelu. Ten starší byl smrtijedem a tedy služebníkem Lorda Voldemorta. Mladší pouze dalším z řady zmiozelských studentů okolo draka Malfoje. Theodore Nott měl ale v příběhu původně hrát daleko větší roli a právě se zmiňovaným drakem měl velmi souviset. Měl být populárním zmiozelským studentem, který šikanoval spolužáky a zároveň měl být soupeřem Malfoje v rámci jeho koleje. Navíc měl být jeho sok inteligentnější než mladý Draco a tím pádem úspěšnější student. Nakonec byl ale mladý Nott z příběhu téměř vynechán až na několik drobných zmínek. Autorka si totiž uvědomila, že by to jen oslabovalo rivalitu mezi Harrym a Drakem, čímž by od jejich vztahu odpoutávala pozornost, kterou měl dostat, a to rozhodně nechtěla. Poslední slova série. Poslední kapitola, o 19 let později, byla upravena už tím, že v ní nefiguruje syn Dudleyho, který v původním konceptu měl být kouzelníkem. O tom jsme mluvili v původním videu a právě Dudley se synkem měli dorazit na nádraží King's Cross také, setkat se tam s Harrym, s dalšími kouzelníky a čarodějkami, což vlastně mělo Dursleyovi a svět čar a kouzel poprvé propojit naplno. Jak už víte z minulého videa, tahle situace se nakonec do knihy nevešla. Změny se však dočkala i poslední slova, která se nachází na konci 7. knihy. V české verzi končí příběh větou "všechno bylo v pohodě" nebo "všechno bylo v pořádku". V originále větičkou "all was well". Posledním slovem příběhu mělo být však jizva, neboli anglicky scar. Proč tato změna? Obzvlášť, když předposlední věta toto slovo obsahuje, jizva už ho celých 19 let nezabolela. Tohle si přece můžeme přečíst v úplném závěru knihy. Vysvětlení je vlastně úplně prosté. Autorka totiž chtěla zakončit děj více pozitivně a tak nechtěla jako poslední slovo zmiňovat to, co Harrymu velkou část života způsobovalo jen a jen problémy a na co nerad vzpomínal. Na druhou stranu si myslím, že by to bylo hezké a symbolické, pokud by právě jizva bylo to poslední, co si na stránkách knihy přečteme. Draco Malfoy měl mít jiné příjmení. O mladém Malfoyovi už jsme dnes mluvili v souvislosti s Theodorem Nottem. Teď už se ale budeme bavit jen o Drakovi, který původně měl mít úplně jiné příjmení, než jaké známe. V prvních poznámkách byla čistokrevná rodina, zakládající si na svém původu, pojmenována jako Spungens. Nevím přesně, jak toto příjmení přeložit. Autorka ještě přišla s jedním dalším jménem pro tuto rodinu, a to Spinks. Možná, že chtěla docílit toho, že jejich příjmení a jméno koleje budou začínat na stejné písmeno. Nakonec ale oba koncepty zavrhla a vyškrtla a použila to, které známe dodnes. Vybrala jméno Malfoy, které vychází ze spojení francouzských slov mal a foi, což by se dalo přeložit jako nesprávná víra. Tedy alespoň doufám, nejsem žádný francouzštinář. A můžeme říct, že tohle jméno, vzhledem k přesvědčení o své nadřazenosti, uznejte sami, k této rodině perfektně sedí. Balada o skoro bezhlavém Nickovi. V konceptech druhé knihy Tajemná komnata se původně nacházela poměrně dlouhá píseň či báseň, zvaná Balada o skoro bezhlavém Nickovi. Ta měla podrobněji popisovat osud tohoto ducha nebelvírské koleje. Nejspíše ji měl přednést sám Sir Nicholas.
dost pravděpodobně na své oslavě úmrtí, nemáme ale specifikováno, kde přesně se tato pasáž měla nacházet. Autorka ji pak později zveřejnila na stránkách Wizarding World. Podle ní si Nick měl svou nepovedenou popravu vysloužit tím, že jakési Lady Grief chtěl pomoci opravit křivé zuby. Pomocí své hůlky jí ale omylem přičaroval kly, jaké mají divoká prasata. Přestože se dušoval, že vše napraví, což by také nejspíše dokázal, Lady zpanikařila a okamžitě zburcovala stráže, které Nicka zbavili hůlky a poslali ho do vězení, ze kterého už neuniknul a nevyhnul se ani sekeře, která mu tak neodborně stěla hlavu. Vlada se do knihy nakonec nedostala, a to proto, že byla zdlouhavá a Rowlingová jí nechtěla prodlužovat knihu. Pravdou je, že pro příběh by nebyla nějak zvlášť důležitá, a když si informace o ní můžeme přečíst takhle dodatečně, tak nám vlastně svým způsobem vůbec nemusí chybět. Otec Hermiony měl zachránit Harryho. Rodiče Hermiony Grangerové se v příběhu spíše mihnuli. Sice o nich dcera občas mluvila, víme tak, že jsou zubaři, že jezdí na dovolenou do Francie nebo lyžovat, jinak však v ději nehrají nějak zvlášť velkou roli. Ve druhém díle se krátce objevili na Příčné ulici, na nákupech s Hermionou a Weasleyovými. Nejznámější pak bude jistě ta pasáž, kde je Hermiona očarovala tak, že na ní zapomněli a odstěhovali se do Austrálie. To udělala, aby je uchránila před Voldemortem. Původně však měl především pan Granger hrát velkou roli v příběhu. Když J.K. Rowlingová začínala psát první knihu, plánovala vztah mezi Grangerovými a Potrovými. Dům Lily a Jamese se měl nacházet na ostrově nedaleko od pevniny, zatímco Grangerovi bydleli na pobřeží. A jakmile pán zla na Potrovy zaútočil, zabil je a zničil jejich dům, měl právě pan Granger vyrazit na pomoc svým sousedům. On měl najít malého Harryho, zachránit ho a přinést k jeho jediným příbuzným. Dursleyovým. Není úplně jasné, proč tento průběh událostí Rowlingová nepoužila, nakonec ale úlohu zachránce dala poloobru Hagridovi, který pro Harryho vyrazil na Brumbálův rozkaz. Ron Weasley měl zemřít. Rowlingová musela mít na Weasleyovi spadeno. Už tak se v knihách této rodině stalo mnoho tragédií a mělo jich být více. Zemřít totiž původně neměl jen Arthur, ale i Ron. Možná byste čekali, že to mělo nastat po požití jedu v šestém díle nebo někdy v závěru příběhu. Autorka však později uvedla, že původně chtěla Rona zabít už někde zhruba v polovině série. Nebyla konkrétní, ale asi by se dalo předpokládat, že k tomu mělo dojít ve třetí, čtvrté nebo maximálně páté knize. Jak přesně by se události vyvíjely, kdyby jedna z hlavních postav zemřela takhle brzy, pochopitelně nevíme a ani spisovatelka samotná to nijak nerozvedla. Nejspíše totiž tento plán prostě přehodnotila a nijak zvlášť nerozvíjela děj v této variantě. Každopádně je jasné, že by tohle byla asi nejzásadnější změna, kdyby postava jako Ron ze série zmizela už takhle brzy. Tohle bylo 7 věcí, které J.K. Rowlingová změnila v příběhu Harryho Pottera. Co vás nejvíce překvapilo? Znali jste tyhle momenty? Napište to dolů do komentářů. Pokud znáte i nějakou jinou věc, kterou J.K. Rowlingová nakonec upravila a do knih se nedostala, můžete to napsat dolů do komentářů. Pokud se vám video líbilo, byl bych moc rád, kdybyste dali like a případně i odběr, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel a chtěli byste je sledovat i nadále. Ode mě už je to všechno a budu jedině rád, když se společně zase setkáme u Magické sedmičky, Potrovy hodinky či jakéhokoliv jiného videa na našem kanále.